Tak přátelé, my vás tady vítáme s Biankou u dalšího dílu Adopce s rozumem, třeba i z Balkánu. Bianka vlastně se narodila v Bosně, přijela do Čech do adopce, která jí nevyšla. Bohužel strávila 5 měsíců na ulici, než se nám ji podařilo odchytit a vlastně je to takový maskot našeho seriálu a budete spolu s námi moc sledovat, jak se jí daří a kam třeba s ní dojdeme. No a na to bych chtěla navázat tím, že vlastně každý pes má kromě svých výjimečných vlastností, které jsou jako super a proto si všichni ty pejsky pořizujeme, taky něco, čemu někdo možná říká šikana nebo lynč, ale my tomu říkáme nároky. Jo, každá skupina psů, plemen, prostě každý jeden pes má nějaký nároky a každý zodpovědný chovatel a každý zodpovědný jedinec, který toho pejska posílá dál, nebo organizace, bude s vámi především řešit ty nároky toho pejska tak, abyste byli spokojení všichni, vy i ten pes. No a dneska jsem vám slíbila příběh pejska Flíčka. Tak. Flíček se narodil v Rumunsku, Feně, která tam žila na řetězu, typický obrázek rumunského psa na venkově. Poté byl zachráněn, už jako 2měsíční štěňátko dostal krásné rumunské jméno Flíček a o 4 měsíců ho nabízel spolek Nebelvíra k adopci. V dubnu letošního roku, když byl Flíčkovi zhruba rok, se na něj usmálo štěstí a skutečně odjel do adopce do Čech. V červnu nám zazvonil telefon a volala paní majitelka, že Flíček utek. Tak jsem se vyptávala, co se stalo, proč se to stalo a dozvěděla jsem se příběh pejska Flíčka, který přijel někdy v noci, bylo to jako ve spěchu, takže se jako nestihla podepsat ani adopční smlouva. A pejsek, který byl inzerovaný jako tak milý pes, 3 vykřičníky, 2krát zdůrazněno, hravý, inteligentní, hodný do rodiny k dětem, se v podstatě celou tu dobu, co byl u nich v adopci, krčil v koutě, kálel pod sebe, nebyla s ním možná jakákoliv manipulace, vzít ho na vodítko, víc s ním před dům jako ho vyvenčit a vygradovalo to tím, že vlastně v červnu se v nestřeženém okamžiku procpal po otevřenou ventilačkou prostě na ulici. Jo. Pes 55 cm v kohoutku, 25 kg. A od té doby byl vlastně na ulici a nedal se jako odchytit. A já se teď ptám, jak je to možný. Jak je možný, že zachráněný štěňátko, prostě nepopsaný list papíru, který žilo někde zachráněný rok v bezpečí, na který vlastně tady jako každý měsíc přispíváte, přijede do Čech jako totální troska. Jako kde se stala chyba? Může za to organizace, která prostě inzerovala psa, který ho nikdy neviděla? Nebo je možný, že se ten pes prostě z minuty na minutu takhle změní? Nebo může za to majitel udělal něco špatně? Nerozumím tomu. A prostě pro Flíčka ani pro Bianku bohužel adopce dobře nedopadla. Jo, takže pro ně to pomoc nebyla. No a jak ta pomoc teda těm psům jako může vypadat, jo? Řekněme si. Tak samozřejmě je tu adopce, to je možnost a pak je tu druhá věc. Jo. Víte, kolik stojí v Rumunsku kastrace? Kastrace v Rumunsku stojí 40 euro. 1000 korun. Kastrace jedné feny znamená, že se zbytečně nenarodí 10, 12, možná 14 štěňat během 1 roku. Jo, nebudeme si říkat, že všichni dospějou. Samozřejmě 75% těch štěňat zemře už ve štěněcím věku na nemoce, úrazy, parazity, cokoliv. Takže i kdyby z těch všech štěňat přežili 2 feny do dalšího roku, tak za rok už se bavíme zhruba o 50 psech, který nemusí zbytečně trpět z té 1 000.
adopční poplatek za flíčka nebo bianku byl 6 000. Takže si to vynásobte 6 a těch 6 000 během 2 let zachrání 300 psů. Takže pojďme si nalít čistého vína. V podstatě adopce je gesto. Pokud se povede, je to hezký gesto, ale v podstatě, co se populace týče, toho problému těch rumunských psů, to znamená ta přebujelá populace, tak to v podstatě není pro ty psy vůbec žádný řešení. Takže, protože jsme chtěli být pozitivní a konstruktivní, máme tady jeden aktuální kastrační program, odkaz najdete v komentáři a ti, co rumunským pejskům nefandí, tak přispějou, protože nechtějí, aby se dál množili, a ti, co jim fandí, přispějou 2krát, protože chtějí rumunským pejskům pomáhat. Takže to je dneska všechno, přátelé. A příště si řekneme něco o povahách rumunských pejsků, o tom, co to je za psy, odkud jsou a co třeba můžete od nich čekat. Tak se mějte krásně a budeme se těšit.